Já jsem si na tenhle výcvikáč vzal dovolenou. Vždyť my nejsme žádní zabijáci. To jenom tak vypadá, že chceme vraždit nějaký Araby. Nebo takhle trochu chcem, protože nás všechny voznásilňují, ale hlavně... Hlavně jsme naštvaný na vás, víš? Na pražácí. Já ti řeknu proč. Takhle, Fando, serete nás. Vy si furt někam frčíte, Evropa, Amerika, svět, ale na nás! Na nás jste zapomněli! My jsme z toho velkého světa a z té svobody normálně vyděšený. Prostě se bojíme neznámýho. My jsme chudí, víš? Máme zaprdelý exekutory a nedokážeme pořádně kváknout česky, natož anglicky a vy z nás máte akorát čurinu, že jo? Že jo? Myslíte si, že jsme jenom nějaký retardi, co jsou na obtíž? Že jsme nějaká výplň? Ale to my nejsme, Fando. To my nejsme. My dostáváme hory e-mailů o tom, jak nás Arabáči všechny zotroče a vy si pěkně budete v kavárně, bafa dávaná, vy, do you speak English, no problem. Vždyť my se o té Bruseli dovíme akorát to, jak s náma chtějí vyjebat. S rumem, pomazánkáčem, pomláskou a zabijačkama. Zabijačkama prasa teda. Já jsem o tom vlastně nechtěl mluvit, ale je to zase o nás bez nás, viď? O nás bez nás. Jenomže nás už je kurva hodně. A my se nenecháme odstrčit. Au. Já to řeknu. Já jsem u svý mámy našel fotku Čaputový. Byl jsem na ně hnusnej. Žval jsem na ní. Teda na mámu, ne na tu fotku, že? Ale já taky vím, že ten náš Miloš už je na dranc. Že ho všude tahá jako loutku a že je sprostý a my jsme taky sprostý. Ale my nechcem, Fando. My nechcem. Teď já jsem měl i holku. A ta se každý Vánoce dívala na lásku nebeskou. Já přece nemůžu být špatný člověk. Ale Fando, já bych chtěl být taky na úrovni a vtipnej jako vy, ale... Chtěl bych zahodit veškerý ten otravný a kousavý strach, který mám a který se mnou cvičí. Ale já na to nemám, Fando. Já na to nemám. A tak ve mně zvítězila zlost, víš? A chci bojovat. Aspoň se tak dostanu mezi lidi. Nejen mezi ty, co furt čumějí do bedny a do mobilu, prostě mezi normální, slušný lidi. Fando! Vy jste sice Pražáci, ale jako my, Fando, co ráč, au.